Paní Patrasová, dobrý den, já vás zdravím. Já se chci zeptat na takovou věc. Proč furt děláte takový píčoviny? V 660 letech máte tohleto zapotřebí, ty vole. Hele, já neříkám, že jsem svatoušek, jo. Já jsem se... Já jsem se před pár lety taky ožral jako prase a vyštípal jsem Audinu na sračku. Měl jsem asi 1,9. Já už si to fakt nepamatuju, ale prostě raketu. Dobře, byl jsem mladej, blbej. Od té doby už se to nikdy nestalo. A jako není to prdel, fakt je to, není to sranda s tím alkoholem, prostě jakmile kurva se napiju, tak nesedám za volant, a je úplně jedno, jestli mám půl piva, pivo, vole, nebo flašku whisky, nepatří to za volant, OK? Právě paní Patrasová, 660 let, máte problém s alkoholem, je to na léčení, na rovinu si to řekneme, je to na léčbu, jo, v Bohnicích, a nebo na příslušný pracoviště, kde se specializují, ve vašem případě ideálně specializují na alkoholiky. Vy máte 660 let, a je to vaše recidiva, je to už podruhý, co se vyštípala, pár metrů od toho stejného místa, kde jste se vybourala pod vlivem alkoholu před 4 lety, přičemž jste měla 2,5 promile. Jo. Teď jste se vyštípala znova po 4 letech, když jste jela z oslavy pana Slováčka, nebo jak se ten šéfík jmenuje. Jo. Felix Slov, ne, nějak se tak se jmenuje ten nejbývalý manžel. Že? Jo, chápu, že slavou na rozdíl. Se omlouvám, došla paměť. Já chápu, že slavil 79. narozeniny, jo, týpek. Že jste se prostě chtěli zbořit. Ale do prdele, kurva, nemůžeš prostě sednout za volant s dvojkou v žíle a říct si, ty vole, to je super nápad, vole, já nemám nic lepšího na práci, než prostě, vole, řešit takovýhle, řekneme si to na rovinu, píčoviny. Jo, já nemám nic lepšího na práci, než řešit takovýhle píčoviny, který budou následovat ve chvíli, kdy za ten volant sednu a udělám nějaký průser. Nemám nic lepšího na práci, než řešit a potom nějaký soudy, chujoviny, a řidičáky, vole, a no a vostru, že jo. A pane Slováčku, to je nejlepší nápad, když o svojí ženě nechá jste se slyšet, nebo bývalý ženě, dádě Patrasový se necháte slyšet, že nevíme, jak je to těžký žít s alkoholikem, a pak si řeknete, že je super čupr nápad prostě s ní sednout do auta, když vím, že je najebaná jako prase, a nechat se odvíz domů. Když bydlím v Praze, kde do prdele mi neříkej, že tam každou chvíli nejezdí nějaký tágo, nebo že by pro vás někdo nedojel. Takže to je opravdu super nápad, sednout s alkoholičkou, která už má recidivu v autonehodě pod vlivem alkoholu, sednout s ní do auta a jet domů. No to je perfektní nápad, ty vole, kámo. Hlavně, že ses nechal slyšet, že nevíme, jak je těžký žít s alkoholikem. Mě to fakt nepřestává fascinovat, do prdele. A když už teda uděláš takovouhle píčovinu a vyštípeš se pod vlivem alkoholu, dádo, ty vole, tak řekneš, že to tak vypadalo, že to tak jenom vypadalo, že to nebylo takový. Tvoje slova. Ty vole, tak když už uděláš takovouhle chujovinu, že se vyštípeš, ty vole, pár metrů od baráku, opakovaně, pod vlivem alkoholu, že sotva dolezeš domů, že jdeš zleva doprava a pak sotva dolezeš domů, že sotva odevřeš prostě vrátka od baráku, ty vole. Tak aspoň to kurva přiznám. Řeknu, jo, chlastal jsem, udělal jsem chujovinu, ty vole, a hotovo, vyřešeno. Teď seš veřejně známá osobnost, jako to je jasný, že prostě tě natočí a někde se to prostě vystřelí a někde se to prostě ukáže to video a bude to všude, že jo. A ty lidi nejsou hloupí, ty vole, tak to řeknu na rovinu, nasypu si popel na hlavu, ne. No nic, to jsou malý věci, tohle bych v 660 chtěl fakt řešit, ty vole, kde jsem se požral a vyštípal. No nic, to jsou malé věci. Chápu, že v 660 na léčení už se nikomu ani asi moc nechce. Ve vašem věku už asi přestat bude dost komplikovaný.
a omezit u vás nebude fungovat, jo? Protože u alkoholika omezit alkohol nelze, jo? Tam prostě buď piješ nebo nepiješ. No nic, přátelé, dávejte na sebe pozor a zkuste nechlastat za volantem, protože ve chvíli, kdy se napiju, tak kurva, prostě alkohol za volant nepatří, jo? Ve chvíli, kdy se napiju, tak klíčky od auta prostě neexistují, vole, to je prostě, tak je hodím do kanálu, ale nejsou. Nejenom, že ohrožuju sebe, ale hlavně ohrožuju ostatní, jo? To, že si dáda rozbije držku, to je jedna věc, to nikoho nezajímá, víš co? Ale to, že může někoho srazit, zabít nebo zmrzačit, to je věc druhá. Takže 660 je výborná, perfektní práce, ty vole. A ještě ty vole pak za sebe děláš dilinu, že ježiš, to tak vypadalo, určitě to tak, jako já jsem vlastně byla střízlivá, vole, jo. Určitě, ty vole. Jsi byla tak střízlivá asi jako já před těma pár lety, vole. Ty vole, to mě prostě fascinuje. No nic, jdu si pustit kouzelnou školku, zazpomínat na starý časy. Mějte se hezky a mě praskne v palici cévka.